Zdravím. Rozhodl jsem se, že si vyjezdím kamufláže na Panterovi F-ku. No a dostali jsme tady hned Mapurín, tady nic moc, ale aspoň je to na 3 body, takže budu moct si zabrat Bčko a tím získat nějaké body na letadlo nebo další tank. Pičo. Ohohohoho, tak to je tady překvápko. Noční bitva. A nevidím vůbec, ale vůbec nic. Ale tady to někdo tak přinuje panter, který by to měl být projet takhle. Já, tam před sebou trasovače. Dobrý, teď bych mohl jít chvilku rovně, tak si tady pokusím naštelovat tu světelnost, abych něco viděl. Co? To je bez efektů, tak ještě jinak to vezmeme. Nevím teda, proč to nefungovalo, ta gama. Jo, tohle by v celku šlo a tohle, to je horší. Takže podzimní barvy jsou lepší variantou. To tu jsem to vále přejel. A alespoň jsou vidět kontury. Lepší než ta původní plná tma. Tak, takže tam jsou ovšem už nepřátelé, takže rychle, rychle pryč. Aby mě ještě netrefili, protože on je to tady takto blbě udělané, že ono je z těch bodů na sebe vzájemně vidět. Gamma je zřejmě... Je, co tady dělá ten chtěl předtím rovně? Ta gamma je tak jako divně, že to prostě nemá žádný efekt, jestli je vytáhla nahoru, nebo jestli je stažená na minimum. Je to úplně jedno, je to stejné. Body mám, takže to je dobré. Ono se může stát, že tady rychle cípnu, protože to mám opět plus jedna. To je rozdíl, tyjo. Oproti Panteru dvojce, tyhle ty Pantery prostě necouvají. Co ne, kdyby jenom necouvali, ono to ani nejde dopředu pořádně. Je to neštěstí. No, mám tady nějaký tygry sebou, takže... nemusím se zase až tolik bát, tedy doufám, doufám. Jestli jednou to tím jako nic moc hroznýho není. Ale tam ještě něco. Tu, ten jednetka chytil. Co to je, ten čampo? Sakra, to je 32. Teda to je 32, to je 29. To jsem si natrénoval, kam té 29 střílet. Nablízko to ještě jakž tak jde, i když s tímto panterem to není nic spolehlivého. Dělal jsem asi 15 nebo 20 minutový snad testovací jako jízdu na poligonu a střílel jsem na tu T29. Jsem si to trochu natrénoval, kam jí střelit, aby to mělo alespoň nějaký efekt, aby se to jen tak jako tupě neodrazilo bez jakéhokoliv efektu. No, ale to, co je stále nepříjemné, tak ona tam nemá stále namodelovanou munici v korbě a tím pádem se hodně blbě zabíjí. No nevadí, tady se to vypadá, že jsme tu uličku vyčistili. Soudruzi, co jeli naproti, to nějak podcenili. Tak, zkusím tu gamu ještě si s ní trošku. Ne, to je úplně stejný jako předtím. No tady zkusíme prvnout na to Cčko. Hodně jich je mrtvých už, těch Sovětů. Tak, rychle mrkneme do uličky. Je tam Tčko. Naštěstí na mě nestíhá vystřelit. Tak už jsem tady pozor. Tady by se mohl někde někdo vyloupnout. Tak na Tiger tam měl neohroženě, ani se nekouká doleva.
Tak, a já vím, že tam to tečko je. Někde. Ježišmarja, co se tu děje? A, tady nějaká díra. Tygr? Co to je, že by ho zabili? Jsem si nevšiml, že by tady někdo střílel. Ale tady je. Počkej. Jo, hohoho. Hezky za jízdy. Na slepo už je prakticky. Co tohle, jo, to je brák. Jako je to celku adrenalin, takhle se jede vysloveně na slepo, protože není vidět dál než šáně 30 metrů. Všecko, co je ve větší vzdálenosti, tak prostě není vidět. Je to paradoxní, ale takhle při pohledu v zaměřovači je to mnohem lepší světelnost. Což přitom to mělo být úplně naopak, že jo? Protože jakékoliv optické zařízení. Má tu světelnost horší a tím pádem je v tom v noci nebo zašira je v tom, není to skoro nic. Mám to vyzkoušené mnoho, když mám puškohledy a různé zaměřovači a prostě pokud to nemá infra, nebo alespoň pasivní zesilovač světla, tak prostě tam není vidět skoro vůbec nic. Teď už koukám jakoby na jejich spawn. Snažím se odcouvat tu obrovskou rychlostí 3 km hodině, kterými pantery disponují. Hele, něco jde. Ale ne. To je, pantery jsou opravdu strašná houpačka. Jsem ho jen tak líznul do pásu a on se mě odjel ještě. No, dobrý, asist je mrtvý. Ovšem, jak tak sleduju mapu. Tak jako našich moc nežije a celá mapa je prázdná, tam prostě my vůbec nekontrolujeme tu mapu. Tadyhle jsme tři u jejich spawnu, což je jako úplně k ničemu. Protože, aby se tady mohli něco postřelit, tak jak si někdo musí tak někoho zabít, že jo, nejdřív. A to jaksi nejde. Když tam v poli máme pouze jeden těžký tank, jak vidím, mezi C-čkem a B-čkem. No, tenhle tygr jaksi se zdá, že odsud se asi nebude hodlat ani hnout. Ten tady zapustí kořeny. No ale, první nám vytáhl toho tygra, co byl tam pod C-čkem. Někdo to byl ještě nějaký flak, ale nevypadá to. Jako ještě očekám, že tady někdo padne dozad. Jako stojíme tady jak trubky momentálně. IS-2. Virblewind ale byl asi na tom, na spawnu, že jo, našem. No, tady nemá cenu, abych stál, že jo, to je blbost. Už naberu i C-čko, takže je čas tu mapu trošku projet a najít nějakého enemáka. Tenhle typ tady zřejmě zůstane stát, takže ten by se mohl postarat o ty další nasazené zálohy. Až se nám, no, vlastně mi podaří někoho zabít, tak on ho snad dodělá taky. Jo, aha, já jsem se vlastně rozsvítil, dělo střelit ten. Chci opatrně, poněvadž si nemám stroj na to, abych se někam vydal frontálně, že jo, a přestřeloval se s něčím čelně. Chci opatrně.
této konkurenci, co tu je v této bitvě na battle ratingu plus jedna, tak jak chce, no to je vrah, dobrý. Tak jak si mě prostřeli úplně všecko, že ho zepředu. No, taky blý pocit. Co je tohle? Jo, to je taky vrah. Já mám takový blbý pocit, že tam něco bylo. A je tam. Tyhle, to zase nejsem do houpe. Ale jo, hezky hoří. To byl ten těžký tank, co tam je u toho Cčka mohl dorazit, ne? I když... nevím, no, asi ne. Ani neschořel, takže to zřejmě uhasil tady jen za barákem. Takže teď bude komplikované ho tu najít. Jo, Tigr 2 ho dorazil, bezva. A sakra, to je 29. Někde. Aha, tamhle je. Za tramvají. No, 29, tak to si musím říkat, asi přiblíží, aby ho vůbec dokázal prostřelidovaný, že jo? Vůbec nemá smysl střelit kamkoliv jinam. Tu máš. Střelec kulometčík. Jo. Už byly jenom dva. Naštěstí nemá střelce, takže ještě jednu do kraje vany, ano, tam prošla a zabilo ho to na vyřazení usádky, že jo, jak jinak taky. Jak jsem se zmiňoval už prvé, T-29 nikdy, ale nikdy neodejde na výbuch munice. I když dostane přímý zásah výbušným granátem do munice, tak prostě neodejde na tu munici. Naštěstí on byl asi už nějaký nakouslý, protože po tom mém zásahu, co jsem mu zabil dva členy, mu zbyly už jenom dva, takže o jednou už musel přijít. Má asi 5 členů. Takže si opět zaberu bod. To jsou další body, další prachy. Krom toho se zase dostaneme do vedení a snad to i vyhrajeme, dá se. Já se zase vzdálím, nemá co dál, abych se plákal na bodu, že jo, tam o mě každý ví. Každý tam pojede a bude koukat, že jo, že by si mě tam odstřelil. A naopak se budu snažit zaujmout tady někde nějaký pěkný postavení. Dobrý, tam nic není. Tady někde měl by ulička, ještě ne. Jo, tady je díra. Abych se podíval tady, že odsud bych, kdyby byl u enemáku, odsud bych jako se snažil najet k tomu Cčku. Zároveň jsme tady schovaný a hele, tamhle něco vystřelilo, tam něco je. Jo, hejbe se to. Jenže... nemůžu střílet. Sakra, kde jsem? Jo, tady jsem. Takže on je tamhle. A je to hotový. No dobrý. Takže myslím, že mým přičiněním jsme to v celku slušně rozehráli a obrátili ve svůj prospěch. Myslím, že jsem se rozhodl v pravý okamžik proto projet mapu zpátky a zabojovat si tam o ten bod. No, jak je vidět, prostě někteří to vůbec tu tmu nějak nerozdejchali a rychle umřeli, protože evidentně neviděli animáka, že jo. Ono to městská, ta městská mapa je hru sám o sobě takový překvápko, prostě kdo vykoukne zpoza růžku, nebo kdo kde vyjede někomu dozad, takže ani nevidím a zabije mě. A ta tma to ještě umocňuje, že prostě. I když stojí přede mnou, tak já ho prostě stejně nevidím, že jo. Kdybych si nenaladil alespoň trochu tu světelnost, tak jako, že bych viděl, že vidím aspoň tu konturu, by to bylo jinak úplně naslepo. Takže nakonec to dopadlo dobře.